Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska si páme znovu do Smilovic. Tentokrát jsme hráli zajímavý mod, něco jako Counter-Strike, nebo spíš úplně jako Counter-Strike. Jedni měli za úkol v neomezeném čase donést bombu doprostřed mapy, tam ji položit a 30 minut bránit do výbuchu. A ti druzí měli přesně, jak v Counter-Strike, tu bombu do 30 minut od položení defuzovat. Což znamená, jedna strana se snažila, aby ta bomba byla donešena, vybuchnuta, a druzí měli štípačky a jednoho člena, který to měl defuzovat. Tak a pojďme si pát na to, jak to vypadalo. Tak a teďka ještě rychle něco ke zbytku. Bylo nás 13 hráčů, červení proti modrým, a jedni teda měli bombu a druzí byli ti, co ji měli zneškodnit. Tak a teďka už pojďme rovnou na video. Já se nesmí k bombě dostat. To je pyrotechnik? Bioris, budeš se snažit? To ne. Dobré, no. Ale minule se mi ukořit vlajku podařilo, takže... Vím. Maro, řekni jim nahoře, ať se kryjou trošku za těma bunkrama, bo tam jsou na odstřel. Kluci, běžte vy... Maro, levá strana, voda! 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 Bacha, voda! Maro! Jdi dolů, u vody je. Úplně u vody, úplně. Bohužel nevím proč, ale tenhle kill nemám zrovna scope kameře, takže to nepůjde moc vidět. Maro, oni jsou ještě blíž u vody, tady dole. Jak teďka vylez, jednoho jsem sundal. Úplně u vody. Úplně u vody, víc nalevo, už tady, úplně, úplně tady. U nás. Teďka jsem jednou se solil. Jdeš víc nalevo, úplně k vodě.
Kluci nahoře se moc bojí, tam to chce někoho, kdo to bude pušovat. Protože nahoře jsou posraní, oni se tam sekli. A nahoře už je bomba. Nahoře? Nahoře a navíc nás obíhají zleva. Na ohništi má být bomba. Jo, jo, a jako na ohništi, tak jsem to myslel. Uh-huh. Jestli můžeš, tak jdi úplně kolem vody. Tam ti dva už cipli moji. Ne, jeden tam je ještě nahoře. Kluci, musíte to potáhnout. Chceš tu sám? Tak teďka se vám omlouvám, ale bude to párkrát přetočený. Asi víckrát, třeba buď jsem byl na jednom místě, nebo se absolutně nic nedělo, tak si to trošku zrychlíme. Tady nejsme věčnost. Dva tam byli. Zařvi dolů na Borise, ať jde k bombě. Zařvi na ně, ať to posunou k bombě. Ať to posunou k bombě. Jo, dolů. Posunete k bombě. Potřebuji jenom zatlačit a cvaknout to. Bacha dolů na řeku, bacha dolů na řeku. Řekněte jim, když tak dole, ať to posunou, tady už je celkem čisto. Jak to vypadá dole? Bacha, dole někde je snajper, jo? Tak na 9.10. hodině. Za chvíli budou mít asi respawn. Běží napravo. Já vidím. Jdem lesem. Půjdou přes pole asi. Uprostřed mrtvý jeden. Bude ten snajper. Tam je někde snajper. Ten nahoře už to dostal? Dostali jste dva, jeden je ještě jeden. Já jsem dostal jednoho uprostřed. Jo, vidím. Vidím. Co děláš s tou bombou? Co? Co děláš s tou bombou? Aha, já jsem myslel, že jo. Jestli chceš, tak se stáhni, oni o mě neví. Co tam dva? Jestli chceš, tak se stáhni, oni o mě neví. Jo. Jsi to někde kempní. Jeden je za tím válem, jo, před náma na 12. hodině přímo. Dochází ti baterka. A super, nahoře ten sniper už šel pryč. Ale jestli chcete, tak to můžeme zkusit doběhnout přes pole, přes horek. Musíme doběhnout přes pole? Ale to někdo zůstane, ty vogo. Jo? Jak to vypadá dole? Jak si,
tropy, co tam tropy, ale... Kdybychom tu stáhli jednoho z dola, víš, tak to můžeme zkusit. Aha. Hej, a kde jsou naši, když nejsou buňky? Buňky nejsou, na spavnu asi. To je kdo ví, jak to vypadá dole. Ale já se tam půjdu podívat, co? Vemte když tak moje místo. Maro! Maro, my jsme nahoře u jejich spawnu. Máte tu nepřítele? Maro. Maro, jak to tu vypadá? Aha. Že vy nejste u buňky, jo? A zbytek je mrtvý? Nahoře jsme u jejich spawnu. Nahoře jsme to pušli až k jejich spawnu. K bunce? Nebylo by rozumnější to obejít kolem vody a ze solid je tam? Petr, Boris jsou mrtví? Petr jde. Petr už jde. Dobře, buď tu, já to obejdu, jo? Tak já už vidím, že jde Petr, ty vole, přímo na odstřel. Nahoře jsme už u jejich spawnu, jo? Problém je tady kolem vody. Oni jsou tady někde kolem buňky, tady u vody. Jo, oni tam šli. On takhle přímo jak jde, tak na ně narazí, tak ať si dává pozor, protože jinak ho zesolí, jo? Dobře. Tak když tak jdi s ním, ale řekni mu to. Dobře. Tančka odpor. Boris! Problém je tady kolem vody, oni jsou tady někde u vody. Kolem v úrovni buňky, tak jsou u vody. Když půjdeš se mnou, tady přes vrch a zakempíme to do buňky, tak tam můžeme kempit. Jo, takže já nemůžu kempit, já potřebuji stříhat. Já vím, ale oni tam ještě nemají bombu, ne? Mají. Ty vole, to si děláte prděl. Tak pojď za mnou, pojď za mnou. Pojď za mnou, pojď za mnou. Oni tam šli kolem spodu a nahoře jsme až u jejich spawnu. Já jsem to tam potlačil. Pojď tady kolem Mara a zakempíme to v buňce, dostaneme se k tomu. Pojď. Naši, naši. Pojď Boris, pojď. Počkej. Dobré. Pojď tu Boris, pojď tu, pojď tu. Maro, potáhni to víc dolů a já přeběhnu s Borisem. Běž víc do prostřed. Kryj nás. Tam jsou naši, oni jsou skoro u toho, jo, nahoře. Já jsem to tam s ním potlačil a řekl jsem jim, jak tam zůstanou. Můžem?
Běž tak dvě vteřiny po mně. Můžem? Přímo do buňky v útike, jo? Pojďme. Pojď. Počkej. Tež ne. Jsou tam? Tam je někdo, přičo, ale nevidím. Střílej tam. Boris, pojď. Dovnitř, dovnitř. Tak víš co, oběhni to zprava, já tě pokryju. Oběhni to zprava, jestli je tam ta bomba. Nebo kryj mě, pojď. Počkej, Boris. Počkej. Počkej, počkej, stůj, stůj, stůj. Stůj, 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 tam je nepřítel. Můžeš, teďka, pojď, běž, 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 rychle, máš nůžky? Dobré, běž. Teďka, pojď, rychle. Pojď, rychle. Pojď, pojď, Boris, pojď. Konec! Takže teďka se nám povedlo defuzovat bombu, vyhráli jsme tohle kolo, potom jsme hráli ještě další hry, které už nebyly na bombu, byly to jiný módy, ale to už tady není, video by bylo příliš dlouhý. Jsme tu s Borisem běželi za buňku a rychle to deaktivoval. Dobré, dobré, fajně to bylo. No a taková sranda nakonec, bombu jsme aktivovali 16 sekund před explozí, takže to bylo fakt na knap. Takže ke konci videa vám ještě řeknu, že vám děkuju za sledování tohoto videa, budu rád za subscribe, pokud necháte like a nejvíc budu rád, pokud tady necháte nějaký konstruktivní komentář. Budu se na vás těšit do dalšího videa a ještě nakonec se chci omluvit, že teďka jsem pár měsíců nenatáčel, ale absolutně jsem nestíhal, protože jsem toho měl moc a byl jsem v zahraničí. Takže doufám, že už to teďka bude lepší a budu se na vás těšit příště. Děkuju všem, co se dívali a zatím ahoj. Během 8 vteřin položí. Takže kdo má rychle nohy, tak by tam teď měl běžet a zajistit tu buňku. Doris, ty ne. Zrovna bych se do toho chtěl hlásit. Kdo tu je nejrychlejší? Komu se chce běhat? Tak někdo z těch útočníků, ať nechybí. No právě. Ty vole, kámo, jsem. Takže zaběhnout v buňce, aby nepoložili tu bombu, jo? Tak víš co, ty půjdeš na vajíl, co ty půjdeš na vrchu s tím, jo? Dobře, tak vy tři. Zkusíme k buňce se co nejrychleji dostat. K buňce. A ještě motivační řeč nějakou? Vyzkoušete si ještě střílí zbraň. No. Vyzkoušete, jestli vám všem střílí. Motivační řeč ještě, no. Motivační řeč, jestli prohrajete, tak jsme v piči, no. Ke stěně. Já bych chtěl spálit, jo. Ne, do masového hrabu začíná. Dívejte se, jako motivační řeč, nic nepotřebujeme. Známe lézu, známe všechno.